Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, milí přátelé, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal zde v našem nádherném kostele Panny Marie v Dubích na našich dubských slavnostech. Dámy a pánové, přivítejme u nás paní Evu Urbanovou a moravské klavírní trio. Připravila jsem si ukázky z několika českých oper a pak, jelikož zpívám v kostele, tak jsem tam zařadila písně, které právě do kostela patří. Vy jste dnes přijela s moravským triem. O co se jedná, jaká bude hudební sestava? Tak klavír, housle a violončelo. Vystupujeme spolu už 7 let, takže je to taková sehraná čtyřka. Já vím, že když se mluví o ženách, neměli by se říkat čísla, ale vy, a myslím, že tohle číslo říct můžu, působíte tento rok, už je to 35 let na umělecké scéně. Co za těch 35 let bylo nejtěžší? Vydržet to těch 35 let. A co považujete za takové to top, čeho jste dosáhla? To je úplně jednoduché. Jako Češka jsem šťastná, že jsem solistkou opery Národního divadla, protože jako pro Češku to byl pro mě ten top a že jsem mohla zpívat takovou krásnou operu, jako je Libuše. A samozřejmě jinak je to metropolitní opera, co se týče světového repertoáru. Pracovala jsem s José Curou, když jsem zpívala Lohengrina v Metropolitní, tak dirigoval James Levine. Když jsem tam zpívala Tosku, dirigoval Nello Santi, který to byl neskutečný člověk, který vlastně mi vždycky říkal, Evo, to já pamatuju, Marie Callas, jako jo, já to dokážu porovnat. Takže měla jsem veliké štěstí a to bych tady mluvila takovou hodinu a půl nejmíň. Samozřejmě mala jsem si zaspívat v Rusalce s René Fleming. Čech ze Slaného, když vyrazí do ciziny, jak se třeba cítit? Čeho jste se nejvíc obávala, co třeba naopak vás nejvíc překvapilo? No, musím říct, že co se týče třeba divadel, tak lidé v divadle, to je úplně jiný svět. To ta země, ti lidé se můžou k vám chovat třeba i nenávistivě, ale prostě v divadle to je absolutně jiný svět, tam prostě jsme všichni kamarádi. A musím říct, že jsem zjistila, jak ta česká hudba, na to jsem byla velice hrdá, jak ta česká hudba je ve světě známá, ať je to, protože jsem hodně zpívám Janáčka, takže prostě Janáček to je, musím říct, ve světě český skladatel podle mě, jak se říká, číslo jedna. Když jsem byla v Americe, tak hlavně jsem byla hrdá na Dvořáka, protože oni ho považují trošku jako za Američana, takže musím říct, že to bylo něco neskutečného. Chcete být operní zpěvák a chcete zpívat dlouho, tak si musíte správně vybírat repertoár,
Protože když uděláte nějakou chybu a vemete něco mimo obor, tak si ten hlas můžete nenávratně zničit. A hlavně musí být veliká disciplína a kázeň. Nějaký čas ještě na koníčky, nebo máte nějaké jiné koníčky, než je třeba hudba? No tak samozřejmě, já mám ráda rychlá auta, krásná auta, silná auta. Já rozeznávám auta podle zvuku, když si do toho sednu, tak někdy je to taková špatná dechovka, ten motor, no pak je to dobrá kapela, ten další motor, no a pak jsou také auta, které, když ten motor prostě začne, tak je to opravdu filharmonie, já tomu říkám, to je prostě naladěno, všechno úžasný zvuk. Já jsem měla už hodně aut, začala jsem vlastně japonskými auty, vyzkoušela jsem toho mnoho a skončila jsem zase u japonského auta a teď jsem absolutně spokojená. To auto má opravdu, ten motor má zvuk té filharmonie, no tak samozřejmě je to Subaru Forester XT. Jako moje nejhorší auto, teď budou všichni muži budou říkat, no blondýna, ne, nejhorší auto, co já jsem měla, tak byla Audi. Do toho by jsem si nikdy v životě už nesedla, protože to bylo příšerné auto. Jako Lexus to bylo úžasné, ale vadilo mě tam, že pak byla všude elektronika a ten náhon na ty čtyři kola už nebyl opravdický náhon. Už to ta elektronika připínala a to já nemám ráda. Proto já se třeba děsím elektromobilu, protože to, co mám na autě ráda, ten zvuk, tak ten tam nebude. Berty. Mám ráda papoušky, takže já mám doma dva papoušky, jsou to taky moji dva miláčkové, kteří oba dva mluví, takže jsou to mý kámoši. Je to Amazonian modročelý a Australan královský. A pak mám ještě jednoho kámoše a to je moje Fenka, německého ovčáka Brita. A jsem absolutně spokojená, protože to jsou takový tři mý mazlíčkové, že i když já mám špatnou náladu, anebo jsem nervózní a nejradši by jsem se chtěla s někým pohádat, tak přijdu domů. A když slyším od Rozárky, ahoj, tak tu ránu všechno zmizí a je mi krásně. Já jsem začínala jako rocková zpěvačka a právě se skupením Barok děláme rockové koncerty, kde já si zpívám takové ty moje písně, které jsou mému srdci velice blízké, a to je třeba skupina Nightwish, anebo Queenie, nebo Nazareti, nebo Scorpions. A poslouchám hlavně heavy metal, takového Roba Halforda, to je můj miláček. Otevíráme druhý den dubských slavností. Dámy a pánové, přivítejme u nás v Dubí Michala Hrůzu a kapelu Hrůzy. Vrátí se ta tvoje síla, vždy to víš, vždy to znáš, rasa zpátky svoje křídla, uvidíš, vzpomínáš, vrátí se ta tvoje síla, vrátí Michal Hrůza a kapela Hrůzy dnes dorazili do Dubí a s vámi po třech měsících dorazil déšť. Objevilo se to možná i trošku na počtu diváků, přesto co říkáte na dubské publikum? No právě mě strašně moc mile překvapilo, že i v tomto šíleném nečase ještě ke všemu na kapelu Hrůzy přišlo tolik lidí a zpívali. A bylo to moc hezký a celý tady ta akce, ten koncert byl strašně hezky zorganizovaný, protože ta paní, tuším, že se jmenovala Heidi, tak úplně nám udělala krásnou šatnu, bylo tam dokonce i chlebíčky, karafiát, prostě bylo to fakt moc hezký a děkujeme, že
i tady na tom konci republiky jsou úžasní, skvělí, normální lidi. Prázdniny byl v Irsku, jestli se nepletu, co se tam vlastně dělo, že to nebyla až tak úplně dovolená. No to byla taková ta pracovní dovolená, čili měl jsem velkou výhodu, že kromě našeho basisty Pavla, který v Irsku 6 let žil, tak tam měl spoustu kamarádů a lidí a my jsme tam vlastně ten prožitek projet celý Irsko tam a zpět využili i k tomu, že, a vlastně to byl oficiálně hlavní důvod, že jsme si vzali dva kameramany, potažmo Pavel, jedna kamera, druhá byla Bára z Brna. Tady ty dva lidi jsme tam točili dva dny a bylo to skvělý. Já jsem tam byl s dětma, takže to fakt bylo jako pro všechny úžasná věc. Jedinou, co jsem nechápal, že tam fakt mají ten volant napravo. A já jako z toho spolujezdec seděl vepředu a vždycky, když se něco blížilo, tak jsem měl furt potřebu to nějak jako... Ale dobře, kruhák doleva taky to bylo divný, ale pak odbočila z hlavní a rovnou do protisměru. No vlastně mě to stačilo ten týden na to, abych pak přijel domů zpátky a chvilku jsem si říkal hlavně, abych se tam nenaučil jezdit proti směru, ale podařilo se to také, takže i tyto prázdniny byly velmi, velmi krásné a hlavně se konečně hraje, takže lidi samozřejmě taky můžou chodit na své oblíbené kapely a tak, no prostě dobrý. My se teď nacházíme na úpatí Krušní hor, ono je to odtud do Beskyd trošku daleko. Je možné, že právě ne každý úplně zná vaši tvorbu a proto by mě zajímalo, jestli můžete našim divákům říct, o čem je vlastně vaše tvorba, kde berete inspiraci, o čem jsou texty. Víte, to jste dobře načnul, to, že jsme na úpatí Krušní hor, protože Krušné hory jsou vlastně západní hradbou České republiky, Beskydy, Karpaty, moje rodné, jsou tou východní hradbou. A na rozdíl od Krušních hor, u nás na Beskydě zůstali lidi. Zůstaly tam pohádky, písničky, tradice, všechno tam zůstalo z dávných dob. Naši Krušnohorci povětšinou německy mluvící odešli. Takže to tady máte trošku jako chudší, ale o to víc příležitosti pro vás, abyste to chytli za pačesy a něco z toho jakoby prázdna vydolovali. My u nás na Moravě máme takhle jeseníky třeba. Jo? To je stejná jako mystika zvláštní. Co hrajeme my, jsou vlastně písně buď přímo od nás z Beskyd, nebo inspirované s bojnickou tematikou, beskydskou, nebo tím, jak se tam žilo, anebo obecně z celé Moravy. My prostě jsme moravská kapela, opravdu od severu až na jih, jsme ze Slezska, je houslistka, já jsem z Frýdku, pak je tam ze Strážnice basák, Brňáci jsou tam, prostě jsme tak rozestření po celé Moravě a Slezsku. Až se naplní, do návodě, do na koni, zás budu, co jsem býval, všechny vrázky rukou zas, pryč budou a ve mě čas, zas budu brát, co jeden z vás, co divné písně zpíval. Jak jste na tom teď vy a
divadlo? Máte čas vůbec na divadlo? Teď aktuálně mám za sebou krásné představení Smrt na Hrušce v Ostravě s mojí muzikou a tím se právě završil takový jako cyklus tří představení. Je po třech představení vydávám desku a tam jsou ty písničky z těch představení. Většinou dělám pohádky, takže tady jsou tři pohádky, které jsem režíroval v Brně, divadle Radost. No a teď jsem dělal tři pohádky na severu Moravy a ve Slezsku, v Těšínském divadle a v Ostravském divadle, takže je nachystán materiál na další desku a snad bychom mohli začít točit další dětskou desku. To jste ještě vinař. Jak je to teď s vinařstvím u vás? Máte na to vůbec čas? Nebo teď asi musím, víte co, to nepočká. Když to zanedbáte, tak ta vinice prostě sejde, o to nejde se nestarat. A já bydlím přímo nad tou vinicí, takže to den, každý den vidím, jak tam roste tráva, jak zahlušuje ty hrozny. Takže musím jít osekat to tam, vyžnout to tam. Když vím, že prostě se blíží déšť, jakože sem tam zaprší a je nebezpečí hniloby nebo plísně, z něho padlí, tak musím jít tam, musím to pošplichat. Musí se zalamovat, vylamovat zelené práce, to se musí prostě udržovat ten vinohrad. Máme 1200 hlav. Snad je trochu plč a trochu temné doubě, jen se kůže náhat, vyšel lesky věloubě, a on mě stále píš a už po to dechá, jeho místnost obane tě je... Česká televize bude dávat návraty divočí. Už zase? Ale to zase? Je dobře, budou tam ty jemy. A já vás poprosím, abyste řekl našim divákům, co to vlastně bylo za projekt a jak jste se k němu dostal? No, to vám byla taková náhoda, protože Ostravské studio České televize nebyly přesný. A jsou velmi šikovní na přírodu. Oni prostě mají skvělé kameramany a mají skvělé scénáristy, kteří umí dělat dokumenty o přírodě, už jako z tradice. A vymysleli tam právě cyklus o národních parcích po celém bývalém Československu. To byly návraty k divočině. A potřebovali někoho na ten pilotní díl. A chtěli někoho, kdo není přírodovědec, protože se báli těch suchých jako slov, jenom odborných, vědeckých, ale zároveň chtěli někoho, kdo má vztah k přírodě a měli v merku Dana Bártu a mě. Dan Bárta v té době vydal desku nově a byl na šňůře a nemohl točit. A já jsem zrovna měl čas, takže jsem na ten, ne konkurs, ale na ten pilotní díl šel já a bylo to. Dopadlo to dobře. Dopadlo to výborně, já jsem si tam vymyslel i to, že se budou kromě té přírody hledat i ty písničky, protože každá ta píseň, která je z toho kraje, nějak v sobě obsahuje esenci toho kraje, protože je stará. A to se uchytilo, takže vždycky každý ten díl má kousek písničky tam o tamtud, ve které nějakým způsobem se zpívá o tom, co tam v té přírodě je. Jednoho rána, řekl jsem dost, měla kávejce, pokud práhám prčice, zakoupí si tři více a vytě vyrazím. Jsou plné pohody, ty dálkové pochody, bez chleba a bez vody a síly dorazí. Pomenáte, že dnešní koncert jste si užili, diváci si ho 100% užili. Co tě na tom, po těch 24 letech takhle ještě baví? Hele, já jsem o tom taky přemýšlel, ale to je přesně to, o čem mluvíš, prostě ta atmosféra, ta akce, zpětná reakce, adrenalin, endorfin, prostě ono, ta naše kapela není jenom o muzice, je to i o tom cirkuse okolo. A to si myslím, že dostává do varu ne nás, ale doufám, že i diváky. Co bychom se báli na prachovské skály, dudlaj, dudlajda, parabarapa, pár českého ráje, cesta příjemná je, dudlaj, dudlajda. Jak tohle to vůbec vzniklo, takovýhle nápad? Ono to může vypadat, že to je sázka na jistotu, že Ivan Mládek je paráda, ale určitě to nebylo tak. Ale všechno se to vyvíjelo, my jsme začali po hospodách, ve třech, ve čtyřech a v podstatě jsme hráli ty písničky, já bych řekl, jako originál, jo? Bylo to jenom náš kytarista Petr Hrak na mě dělá velká cukrblata a já bych mu opravdu přál být na mém místě. No, yeah, jo, má to za to.
A my jsme začali hrát po hospodách a hráli jsme to jako originál, ale tím, jak jsme hráli opravdu hodně. My jsme si za ten rok a půl to vyhráli, ten styl. Jo, nebylo to tak, že bychom hned začali do toho rapovat a dělat do toho blbosti, zrychlovat to. To se vyvíjelo ten rok a půl, aby nás to nenudilo. Jo, tak jsme si tam začali dotvářet, takže já si myslím, že my nejsme úplný revival, my jsme vlastně jako i cover. Jo, že si to děláme podle sebe. Ve vědi, ve vědi, že turisti nemají zbraně, až jednou prositnou, počíhají si někde na ně. Vy jste tam dneska nasadili písničky, které nejsou jenom od Ivana Mládka, Bob Dylan a Matuška Savý se zmá. Protože jsou to naše oblíbené písničky, no. A co ti budu povídat, na Canon Heaven's Door je skvělá věc, kam jsme si dali i to reggae a udělali jsme si to taky zase trošku po svým. A Slavíci z Madridu, tam já se aspoň odfrknu, protože to zpívá na hitbass kytarista. Je vůbec někdo, jestli jsi se s tím setkal, kdo nezná Ivana Mládka? Ne, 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 ne. Akorát teda se přiznám, když jsem byl v Kalifornii, tak tam to ty lidi moc neznali. Tak jsem to tam začal propagovat. Dopadlo to dobře, no, nakonec si to oblíbili, ta moje komunita. Co třeba i teenage, jako naše věková skupina lidí kolem 50, to je jasný, ty to znají, ale jak to třeba berou mladí, kteří se s tím Ivanem zase až tak neseznají? Tak oni znají nás než Ivana, no. Jednou byla historka, co Ivan vyprávil, ale asi to vystihuje ten tvůj dotaz. Když byl Ivan Mládek v televizi, tak byl zrovna u kamaráda na návštěvě a jeho malá holčička se podívala na něj, na Ivana, na tu televizi a říkala, proč vy zpíváte písničky té mojí oblíbené kapely? Linda a Linda a Linda, nejradši marmeláda se všechny dává. Ta Linda, Linda a Linda a Linda, za soubek marmelády cokoliv dá. Říká mi Lindo, ty moje holka upadlaná, proč má pusa není aspoň jednou za nám. Dneska z Ivanovo repertoáru třeba nehratelný. Jo, jejich zkratky mě třeba napadají. Zkratky hrajeme, ty jsou hratelné, ale my jsme narazili hned z kraje na to, že ne každá písnička, nech by se nám líbila sebevíc, se dá předělat a upravit, jo. Dám příklad ve Špindlerově mlýně. To prostě, to jsou hity, které bychom rádi hráli, ale bohužel se to nedá tak upravit. Už by to neznělo srandovně, ale už by to znělo komičně. Lízátko, já našel na zemi lízátko, někdo ho olízal pro zlátko. A já se na ineslovím, nejsem žádná fajnovka. Co teď děda Mladek Illegal Band chystá do nejbližší doby? A teď si mi hodil dříví na síťku. Příští rok máme 25 let výročí, to znamená, že příští rok proběhne v této čtvrtstoletní oslavy, více či méně. Chystáme dva speciální koncerty, ale celý příští rok se bude v tomto duchu nést. Já nevím, kdybych budeme mít velkou výpravu, my jsme se inspirovali kapelou Iron Maiden, a takže takováhle výprava tam určitě bude. Budeme mít ohromnou stage, budeme mít kulisy, budeme mít katakomby, budeme mít chodícího maskota. Vlastní letadlo, děda Mládek tour. Yeah.
Situace je úplně jiná, máme krásné počasí, což znamená, že si můžeme užít společně parádní den. Dámy a pánové, přivítejme srdečně Petru Janů a kapelu Amsterdam. Já jsem právě po té prapodivné době jsem trávila léto střídavě na chaloupce a na koncertech a dokonce jsem se díky tomu, že už jsem letos dospěla a mám 2x35, tak jsem se dostala i na festivaly a tak, takže si to užívám. Bezvadně Česká televize o mě natáčí dokument, který půjde 19. listopadu na mý narozeniny v televizi. Celý rok slavím vlastně tyhle ty svoje výročí, krom toho ještě taky 50 let na scéně. Období, když jste si řekla, kašlu na to, byla jste naštvaná, nebo nepřišlo nic takového, pořád vás to bavilo? Mě ta muzika baví a dá se do ní utéct ze všech problémů, ze všech stresů, ze všeho, takže ať bylo jakkoliv, tak vždycky mě vytáhla a nebo mě zvedla náladu, nebo jsem si prostě jenom užívala tu muziku. Mám strašně ráda tu chemii mezi publikem a jevištěm, takže nikdy takhle splnil se mi sen, vlastně se mi splnili všechny, takže si nemám na co stěžovat. Na co nejradši vzpomínáte? Já si myslím, že všechno, co se stalo, mělo nějaký smysl a buď to mě to posunulo dál, nebo mě to donutilo se trošku zamyslet nad tím životem a tak dále. Takže si myslím, že to, co mělo být, tak bylo a třeba to nejlepší ještě přijde. Já
jsem se zařekla, že se nebudu rozčilovat věcma, který neovlivním. Takže prostě se rozčiluji jenom, když něco zvrtám já. A to, co se děje kolem mě, tak prostě nechám plynout, protože to bych se musela zbláznit. Největší moje radost je můj maltezáček, Bobíček. To je prostě, ať vám je, jak vám je to zvíře, anebo ať máte vztahy mezi lidma, jaký máte, tak ten pejsek vás má rád vždycky. Takže moje největší radost je Bobíček. Pejskaři se dělí na takové dvě skupiny, co pejsek v noci spí v pelíšku a kdy pejsek spí s páničkem. Jak je to ve vašem případě? Samozřejmě, že spí v posteli, tam patří. Ty mý a tvý už prach se sedá, až to víno kouším se dál, od Prahy a Mázi, na jítkýčke katarzí. Ale na dálci, než mi srdce zvezne, přijde to však, vím, že dnes ne, od Prahy a Mázi, na jítkýčke katarzí. Vy jste teď začali textovat, co vás k tomu přimělo pustit se do textování? Začal jsem s třetí deskou, vlastně potom, co jsme udělali první dvě, které byly vlastně dělány tím způsobem, že texty psal Xandl X, já jsem vždycky s ním jako po telefonu řešil texty, hudbu dělal většinou Lukáš, ještě s producentem Daliborem Cedlinským. No a když přicházela jako třetí deska, tak jsme věděli, že je potřeba udělat nějaký jako, nebo cítili jsme, že je potřeba udělat nějaký další krok jako jiným směrem. A tak jako Lukáš mi navrhl, jestli chce zkusit taky psát jako hudbu. No a s tím potom šlo ruku v ruce i texty, takže jsem nějak jako pomalu začal na třetí desce, ještě jsem se dost často podílel právě s Xandlem, že občas jsme něco dělali společně. No a teď třeba tenhle poslední single, ten už jsem dělal celý sám, takže to je takový moje miminko. Jako textovou i hudbu? Celý, i vlastně s tím videoklipem, tak jsem si to tak jako odchoval. Jak to, Lukáši, berete, že vám teďkon Petr začal hudebně fušovat do vaší privilegie v podstatě? Mám volnějš, takže super, dovolená. Skončí hrát, že ti nevadí to, co má se zastít, jenom že tyhle pocity ty nejde zastít, víš, že přijde zkrát a pak se napětlo, mrač se rozhledlo, pak se nás vždycky uslikoletický. Třeba při té tvorbě textu pro vás nejtěžší, nebo s čím třeba nejvíc bojujete? Já si myslím, že když člověk vymyslí ten prvotní námět, to téma vlastně, tak pak to jde strašně rychle. Třeba tady u Tak mi promiň jsem ten refrén vlastně, ty první dvě fráze jsem měl hotový třeba za 5 minut. To je první, co mě vlastně napadlo, jsem měl jako hotový. A tam jsem věděl, že to je prostě super a takhle mě to baví, ale nevěděl jsem, co se slokama vlastně. Tak jsem tu písničku odložil třeba 2 měsíce do šuplíku, pak jsem se k ní vrátil a dokončil jsem ji někdy za dalších pár minut. Takže když má člověk to prvotní téma, tak už se má od čeho odrazit, pak už to jde docela snadno. Jsme v podstatě od konce dubna každý týden na 3 koncertech třeba, takže úplně koncertně. A mně ani nepřijde, že to léto uteklo, protože to byl takový fofer, jak je furt člověk na cestách. Ale super léto, jsme moc rádi, že jsme takhle mohli vystupovat. Trávíte volný čas. Jako přes týden víceméně jako je,
A já většinou ty víkendy jsou tak náročné, že mě trvá třeba 2 dny se z toho zpamatovat, takže jako vždycky taková ta jako pokoncertní kocovina, nemyslím jako alkoholová, ale ta únavová z toho řízení a z toho všeho, tak 2 dny trvá, pak nějak jako 2 dny věnuju. Většinou se jedu projezd na kole, nebo si pustím nějaký film, spíš se tak jako úplně zrelaxuju, vůbec nic nedělám, tak jako úplně si pročistím hlavu, protože vím, že potom přijde víkend a zase to bude masakr. Co na vás teď čeká? V podstatě to samé co doteď, takže písničky, skládání nových písniček a koncertování. Až v nás ten smutek půjde spát, až zář spíš zlizí na pořád, svůj štít ti odevzdám, vždyť stejně tě na srdci má. Už nevím, že tě mám. Trošku nemít, nic mi nepovíš. Řekni prosím, aspoň říct slovím. Tak Petře, co říkáte na dubský publikum? Bylo to fakt skvělý, my jsme si to užili a hráli jsme dneska senzačně, protože publikum vždycky, když nám vyjde vstříc, tak my to taky nějak rozbalíme ještě líp, jo. My teda vždycky hrajeme dobře, ale čím je publikum lepší, tím je ten koncert lepší. Publikum si v podstatě svůj koncert udělá sam. Dělám, že se mě to netýká, hlavě to občas zabliká, zrcadlo hodně napojí. A černý myšlenky a tělo občas zabolí. Vy olympici 60 let letos slavíte. Byl vůbec už čas zastavit se a zrekapitulovat, říct si, byla to jízda, nebo mohli jsme fařit víc? Měl jste vůbec čas na takovou rekapitulaci? O to nestojí mezi náma, co bych s tím dělal, jo. Já prostě rád hraju, já mám rád. Já už si to užívám, když si sedám do auta a vezou mi sem, tak mám z toho radost, že to všechno takhle ještě funguje, že si to můžu natahovat. Jsem to já, jak tam hladám, i když na keň mi vpadnám, a stále mám chybu do očí, tomu pávrá se tu očí, a názory se málo změnil, muziku mám rád. A co jsem cenil, cením dál, ceně na pořád. Za těch 65 hudební kariéry olympiku, změnila se třeba i hudba vaše? Určitě, tak to je znát v poslední letech, že ta muzika je jiná. My se prostě nějak vyvíjíme, ne trendově, my ty trendy moc nebereme, my se vyvíjíme prostě po svým. Já myslím, že olympik má svůj vlastní vývoj a že to je právě největší devíza to, co máme. Že jsme pořád olympik, i když vlastně máme účinnou muziku. Co třeba ale potom 89. Protože do té doby v textech se hledaly takový třeba skrytý různý náznaky, když vemu třeba Prázdniny na zemi, to bylo vyloženě album, že se člověk divil, že jakoby vyšlo. A po té revoluce, když byla ta svoboda, jestli to najednou nebylo jiný? No tak tam jsme si našli zase jinou parketu, že jo, tam vlastně bylo všechno najednou povoleno, tak jsme se s tím taky nevěděli moc rady. Protože ty jinoté byly samozřejmě zrušující, pěkný, vzpomínám si, když jsem zpíval, jdu po jedné straně, marně chtěl bych přejít na druhou. Jak jsme říkali, tohle nám určitě zakážou, ale tenkrát si toho bystré oko cenzora nějak nevšiml. Ale vyrovnali jsme se s tím. Kosečky lásko má okamžik, vždyť je tě veliký otazník. Pořád se jenom ptáš a odpovědí ty se nedočkáš. Na poslední desce Kaťata spolupracujete s mladýma textařima, jako je třeba Lukáš Koranda. Je pro vás důležitý obklopovat se mladýma lidma? Ano, je to strašně důležitý. Já už jsem vlastně teďko úplně obklopený mladýma lidma. My jsme celý ty lidi, kteří s náma spolupracovali, v podstatě odstřihli, protože už jsme měli pocit, že nám nepomáhají, že nás brzdí. A že potřebujeme prostě novou mladou krev, nový myšlení, nový uvažování a že právě po době toho Korandy a Fensla textařů a máme nový manažinka, máme novýho klávesáka. Prostě teď je to na výborný úrovni. Ten, kdo jí s námi zývá, když nejde, letní týde zdolna prázdná. A než jaký přestívají, už nejde, je
jak si jen mezi nás vejde. Se nemůžu se nezeptat, když jsem viděl dneska koncert Olympiku, jak se udržujete ve formě a jak třeba hlas? Já s hlasem nic nedělám, ale pravda je, že já se sám taky divím. Včera jsem se dost uřval a říkal jsem, abych v tom dubí nějak neskoloval a dneska se mi zpívalo úplně nádherně. Jo. Tak já nevím, jestli to, tam mám asi nějaký ocelový hlasivky nebo co, zaplať pám. Nic není staršího než včerejší den. A všechno, co jsem včera zvlád, silou jedny zkoušení a vzdálení jen. Půjka příběhů lásky. Teď bude to 60-letý výročí. Co všechno se chystá, jak to Olympiko slaví? V první řadě vydáme knížku k 60. letům Olympiku, pak vydáme sborník z 60 písní, pak uděláme v průběhu příští roku asi 60 koncertů, začínáme v Lucerně 18-19 listopad, navíc v Praze se bude hrát muzikál, který bude mít premiéru 3. listopadu, ten se bude jmenovat Okno mé lásky a navíc točíme celovečerní film s Olgou Špátovou, který na jaře bude mít premiéru, takže fakt je toho hodně. Přátelé, zdubíme okno, to je všechno.